Dobrý den, žáci. V tomto výukovém videomodulu si ukážeme, jak nasimulovat elektrický obvod v počítači pomocí softwaru Tina pro Windows verze 6.0.1. Podle zadání v pracovním listu je třeba, abychom na simulační plochu umístili 10 rezistorů. Ty najdeme v záložce základní pod symbolem rezistor. Stačí kliknout levým tlačítkem myši a následně rezistor umístit do odpovídající plochy. Stejným způsobem umístíme dle schématu i zbývající rezistory. Pokud chceme rezistor otočit, stačí kliknout pravým tlačítkem myši a zvolit odpovídající směr otočení. Nyní přejdeme k propojení jednotlivých rezistorů. Stačí najet na symbol vývodu a jak vidíme, kurzor se změní ze symboly myši, respektive ukazatele, na symbol jakéhosi odvíjení drátu. Stačí kliknout levým tlačítkem myši a dle osového kříže vytahujeme propojení až k dalšímu vývodu, kde kliknutím na vývod vytvoříme vodivé spojení. Stejným způsobem propojíme i zbývající rezistory. Pokud přetáhneme, velice jednoduchým způsobem můžeme tuto vodivou čáru vrátit tak, jak chceme. Když se vrátíme po její prvotní cestě. Připojení k již vytvořené čáře se provádí tak, že najedeme na vytvořenou čáru a klikneme levým tlačítkem myši. Tím se vytvoří vodivý uzel. Pokud se nám vytvoří nechtěně uzel, tak ho označíme a stiskneme klávesu Delete.
Tak, máme propojeno. Nyní nastavíme na jednotlivých rezistorech jejich hodnotu. Dle zadání. Nastavuje se to v poli rezistance, kde stačí jen ťuknout a napsat hodnotu odporu. A máme hotovo. Nyní připojíme měřící přístroj, abychom ověřili, zda námi vypočtená hodnota odpovídá simulaci elektrického obvodu. Takže vybereme ze záložky měřících přístrojů multimetr. A na jeho svorku V lomeno ohm připojíme jeden vývod našeho obvodu a na zápornou svorku připojíme druhý vývod našeho obvodu. Nyní nazveme měřící přístroj multimetr jako ohmmetr. A dáme mu odpovídající režim, takže zvolíme, aby měřil ohmy. Potvrdíme. Je dobré ještě před samotným měřením obvod uzemnit. Takže v záložce základní vybereme hned první značku zem, neboli uzemnění. A dáme ji buď na některý ze spodních uzlů, a nebo na zápornou svorku měřícího přístroje. Měření se spouští tlačítkem se zeleným kolečkem, kdy můžeme ještě dodatečně zvolit, co se bude měřit, respektive v jakém proudu, tedy stejnosměrném, střídavém, nebo půjde o přechodový proud, popřípadě jednotkový impuls, anebo digitální obvod. Pro naší potřebu zvolíme proud stejnosměrný. Tak, nyní provedeme spuštění. Ohmmetr nám ukazuje hodnotu 10 ohmů tohoto zapojení, což skutečně odpovídá námi spočtené hodnotě. A to je vše.